Johnny 25 se chystá na první RP cesty nálety masařek na masiv dospívající dívek průčelské rokly. I ten zobák, ne? Zobák je dobrý. Jo. Řekl, že v klidu. Stopni se doprava tam. Vytáhni si to, já nemůžu teďka, protože točím. Jaký to je? To jsou zajímavý. Takže se s tím musím říct, jako zdáme se matrošem. Zdomácnit. Jo. Matroš je nějaký zvláštní. Kostelník Jiří v závěrečné pasáži, zatím bezejmenné cesty na Mufloní masiv na Vejrech. Jaké? Mufloní, nebo jak říkali. Tam na Valnou. Šel jak nic? Naval tam nohu, jak máš u kolene. Ty. Krása stíhá nádheru. Kostelník bojuje. Co? Kostelník bojuje. Když se tady vyklá ta kytka nebo ten šutr, co? To je takový zvláštní pocit. No, už je tady. Jaký z toho máš pocity? Dobrý. Pocity jsou nejdůležitější. Váš to tady převalil? Co? Tady jsem dal do té spáry frenda, víš, nad sebe. Jo. To je takový lap. Ještě, když povylezeš, nastoupáš si nohama. Jo, to já to vidím. To prohlížím tak jako zálibný. Vychutáváš. Já se kochám. Kochací výlet. No, tady to bych chtěl ještě nějakýho nejtat. Ještě dáme. Teď se do toho vrhneme. Moc pěkné. Very, very. Krásná cesta. Ty, Pavle, já ti někam... Ty skoro mrtvé zelí, ty vole. Tak pánové, děkuju. Jaký pocity? Vynikající cesta. Chceš vidět na oteklou žílu. Cesta po borané zelí. Gratuluju.